tady Suzana, já vás vítám u dalšího týdne s knížkou. Já vám tentokrát tenhle týden s knížkou musím trošku rozdělit, protože tohle je vlastně týden s knížkou za 14 dní a já jsem toho přečetla za těch 14 dní docela dost a to video by bylo neúměrně dlouhý a v tom příštím bych zase neměla o čem mluvit. Takže tenhle ten týden s knížkou bude za 10 dní a ukončím ho jakoby tenhle týden ve středu. A další týden s knížkou bude opět v paralelním vesmíru a za dalších 10 dní. Takže snad vám to nevadí, ale já nechci jako z toho dělat nějaký 20-minutový video. Cože jsem to teda za těch 10 dní do nějakého toho 7. dubna přečetla. Je to takováhle hromádka, jedna kniha je z toho rozečtená a jedna kniha už tam není na té hromádce. Celkem bych řekla, že jsem jako četla docela poctivě. A teď se teda na to pojďme podívat. V minulém týdnu s knížkou jsem mluvila o tom, že dočítám knihu Zahrada kouzel od Sarah Addison Allenové. Tohle je román pro ženy, který vypráví o dvou sestrách, Sydney a Claire, které se 10 let neviděly a teď se opět znova setkávají a snaží se navázat opět jakoby ten sesterský vztah. Obě pocházejí z malého jižanského městečka a specifikum jako ty jejich rodiny, která je považována za takovou podivnou, je to, že oni ovládají nějakou určitou formu magie a mají kouzelnou zahradu, to je ta titulní, zvlášť na ní mají kouzelnou jabloň. A celý tohle je takový zvláštní propojení vlastně romantiky, lásky, ale s tím přesahem hledání sama sebe, svýho místa v životě, magie, je tam dobrý jídlo, jsou tam takový ty vzlety a pády. Je to úžasně namixovaná a téměř jako magická knížka. Nakonec teda ode mě dostala jenom 4 hvězdičky, ačkoliv se mi strašně moc líbila a to proto, že ten konec je takový strašně uspěchaný a rychle vyřešený a klidně by tahle knížka snesla třeba 20-30 stran ještě navrch. Ale jinak pokud máte rádi takové čarovné, magické a jako poměrně jako asi chytré romány pro ženy, tak tohle je určitě jako správná volba. To byla kniha, kterou jsem četla ještě v březnu a druhou knihu, kterou jsem přečetla taky ještě v březnu, byla Ospalá díra od Děti revoluce, od Keith R.A. de Candido. Já nechápu, jak se někdo může takhle strašně blbě jmenovat. Tohle je teda literární zpracování k seriálu Sleepy Hollow, který je vysílán na stanici Fox. Má 2 odvysílané řady a naštěstí už i potvrzenou 3. řadu, což mě velmi těší. A jinak tahle kniha zpracovává samostatné téma, které sice vychází z nějaké události v jedné z těch epizod, ale dál ho rozvíjí, takže to není jako převyprávění třeba jenom ty první série a nebo nějaký konkrétní epizody, má to samostatný děj, což je určitě plus. Dějově to spadá někam na konec první série, mezi jakoby několik dílů. A to je asi tak všechno, protože tahle kniha je strašně suchá podle mě. Mně se nelíbí ten styl, jakým je napsaná, přijde mi, že autor neumí vybudovat nějakou atmosféru, napětí, přimět ty postavy, aby i na tom papíře dýchaly a byly nějak jako životný. A sice si tam jako hezky pohrál s tím příběhem a i s těma jako reáliema, je vidět, že ten seriál má opravdu jako nakoukaný strašně dobře. Ale to je asi tak všechno pro mě jako... To bylo docela velký zklamání, takže nakonec to dostalo 2,5 hvězdičky na Goodreads. A to byly teda knihy za březen a teď se teda pojďme podívat na ten první týden v dubnu. Jako první jsem rozečetla Dcery ohně od Barbary Erskine, což je kniha, kterou mám teda ještě pořád rozečtenou. Ona je docela tlustá, má 470 stran a já jsem asi na nějaký 120. stránce. Tohle je román, který se odehrává ve 2 časových rovinách. Jedna je v současnosti a druhá je v minulosti, konkrétně v 1. století našeho letopočtu. A obě dvě roviny se teda odehrávají v Británii a za 5. se obě dvě ty roviny začnou proplétat a ovlivňovat a zjistí se, že mají spolu hodně jako společného. Jsou tam takové ty jako mysteriózní prvky.
Mně se to zatím hodně líbí a jsem zvědavá, co tam teda přijde dál. Obě dvě ty roviny jsou zajímavé a obzvlášť ta z minulosti je velmi jako dramatická a docela jako smutná. Ale tuhle knížku jsem teda odložila hned začátkem dubna a proč ji odkládám, když se mi líbila. Důvod je ten, že se konal Kubu maraton, který pořádali holky z Fantasy Maka. A já jsem se ho chtěla zúčastnit, protože jsem měla doma hned několik knih od Kubu. A tak jsem se ho teda zúčastnila a chudinky dcery ohně museli jít na chvíli k ledu, což je vzhledem k tomu, že jsou to dcery ohně, blbý vyjádření. A v Kubu maratonu jsem teda si dala jako první reading první stříbrné knihy snů od Kerstin Gier, což je první díl trilogie Silber. No je to německy a já už jsem německy 10 let nepromluvila, tak uvidíme. A tohle je věc, která mě strašně bavila. Já jsem se přiznám, že jsem to vůbec nečekala, že na podruhý bych si to tak maximálně užila. Vlastně jsem si to užila na podruhý víc než na poprvý. O čemže to je? Je to o 15-leté, vlastně skoro 16-leté Liv Zilberové, bych řekla, která se se svojí rodinou, mámou, mladší sestrou, chůvou a psem stěhuje do Anglie a těší se, že tam budou mít domeček, jenže hned potom, co přiletí, zjistí, že její máma si našla novýho přítele, takže je čeká dostěhování jako k němu domů, do jeho domu a seznámení s jeho dětmi, které jsou vlastně stejně staří jako Liv, nebo možná o rok starší, ale nějak v podobném věku. A začnou se dít divné věci, protože Liv se začnou zdát sny, v níž vidí podivné zelené dveře s ještě větší klikou a zjistí, že když jima projde, tak se ocitne v hodně bizarním snu, kde se stane svědkem vyvolávání démona. A ráno má trošku deja vu, protože zjistí, že ty 4 úžasní kluci, kteří toho démona v tom snu vyvolávali, s ní chodí do školy a že jeden z nich shodou okolností je něco jako její nevlastní bratr. A začne se to celý komplikovat a Liv se rozhodne, že zjistí, jak to teda s těma snama a s tím démonem je. Ona ta knížka nemá nějaký jako zvlášť skvěle nebo jako propracovaný děj, to ano, ale nějak jako hutnej, bohatý děj, nemá ani jako hutný styl a vlastně se čte úplně sama. Toho textu, já nevím, jestli je to tak dobře napsaný, nebo jestli toho textu je v té knížce tak málo, ale já jsem byla schopná jako za večer přečíst přes 200 stran, což se mi absolutně jako normálně nikdy nepodaří. Já už jako večer přece jenom jako bývám docela unavená, ale tohle je absolutní jako neskutečný oddych a opravdu čte se to úplně samo. A já se neskutečně těším na druhý díl, protože jsem strašně zvědavá, jak to autorka všechno jako vymyslí a vysvětlí. Vůbec. A ten druhý díl už má být začátkem května, což je vlastně jako za necelý měsíc a já se fakt nemůžu dočkat. Takže pokud máte rádi takové jako oddychové, svižné, jako veselé a přitom jako, ale je dobře jako napsané a vymyšlené knížky, tak tohle je určitě správná volba. Navíc ta obálka je absolutně nádherná, je to jedna z nejkrásnějších obálek, co mám doma a asi jedna úplně z nejkrásnějších, kterou jsem kdy viděla. Tak, konec básnění o první stříbrné knize snů. A pak jsem teda dočetla knihu, kterou už tu nemám a teda nemá s Kubou maratonem, to není nic společného. Byla to pracovní kniha od Žila Legardiniera, kterou jsem redigovala a už jsem ji teda odeslala, hurá, konečně do nakladatelství. A je to teda román pro ženy, který vypráví zhruba o 30-leté až 35-leté Marie, která se ocitne v docela složité, nebo v určitě docela složité životní situaci, kdy se s ní po 10letém vztahu rozejde přítel, samozřejmě kvůli tomu, že už má nový, mladší a prsatější model. A ještě ona ke všemu jako bydlela v jeho bytě celý ty léta toho vztahu, takže se musí odstěhovat, nemá kde bydlet. Do toho v práci mají problémy, protože je dost pravděpodobný, že tu jejich firmu jako chtějí zrušit. A Marie se prostě rozhodne, že to těm chlapům, ať už je to její šéf nesnesitelný v práci nebo její bývalý přítel, prostě spočítá. A tak to začíná.
Autor má u mě obrovský plus, protože dokázal docela dobře vystihnout to, co se nám ženám jako děje v hlavě, jak uvažujeme o vztazích, o lásce, o mužích, jak vůbec jako nahlížíme na tyhle ty věci. Ne, není to jako 100%, ale je to hodně blízko, což vzhledem k tomu, že je to chlap, je absolutně obdivuhodný. A celý je to takový chytrý, milý, místy jako i vtipný, i dojemný příběh. Je to takový ten opravdu jako inteligentní román, nevím jestli pro inteligentní ženy, ale inteligentní román pro ženy určitě. A vyjde teda někdy na podzim roku 2015, takže můžu jenom doporučit. No a když jsem teda odeslala pracovní knihu, tak jsem se zase mohla věnovat Kubu maratonu a sáhla jsem po knize, kterou už jsem tady měla půjčenou z knihovny strašně dlouho. A to bylo Dash a Lily, kniha Přání od Davida Levitana a Rachel Cohnové. Tohle je Young Adult Contemporary o 16-letém Dashovi a 16-leté Lily, kteří stráví vlastně samy Vánoce v New Yorku. Dash nesnáší Vánoce, Lily je zbožňuje a oba vlastně neví, co by měli přes ty svátky přesně dělat. A Dash jde do svého oblíbeného knihkupectví lomeno antikvariátu, kde najde jistý červený zápisník. V němž je zadáno pár hodně neobvyklých úkolů, jejichž autorkou je právě Lily. Dash se rozhodne ty úkoly teda splnit, protože ho zaujmou a v zápětí místo toho, aby ten zápisník, jak je psáno v instrukcích, vrátil na své místo, tak vymyslí další úkoly pro Lily a rozehraje hru, kdy oni si ten zápisník vyměňují a různě se jako skrze něj poznávají a nakonec se dozví i něco sami o sobě. Mně se to líbilo, je to oddychovka opět, taková jako na Young Adult literaturu poměrně jako chytrá, je tam spousta kulturních, popkulturních odkazů, spousta jakoby myšlenek, takových těch životních, nebo tak, jak uvažují prostě asi jako přemýšliví lidi kolem 16. A je to opravdu jako moc hezky udělaný. Ten problém je trošku jako ta druhá polovina, protože tam dojde ke zvratu, který nemá vlastně žádný ekologický opodstatnění, žádný přínos pro ten děj. A pak mi přišlo, že autoři trošku jako ztratili tu cestu, kterou ten příběh jako chtěli vést a museli to trošku jako násilím dotlačit zpátky, aby to nějak mohli ukončit a aby to teda nějak vůbec jako smysluplně dopadlo. Já se omlouvám, opět jako jede sanitka a jsem si jistá, že v tom videu to prostě bude slyšet. Jo. A takže to jako nebylo úplně nejchytřejší, ale ten konec už se tam zase vrátil, ten humor, ta chemie mezi Dashem a Lily, taková ta svižnost, takže ten závěr to docela zachránil, nakonec to dostalo 3 hvězdičky z 5 na Goodreads, protože si je to jako podle mě zaslouží, ne že bych to potřeba číst znovu, není to nic světoborného, ale čtení jsem si užila. A teda mimochodem na Dashe, ono to má být Dashe asi, anglicky. A Lily, kniha Přání, už je teda recenze na blogu a stejně tak je recenze na Ospalou díru. Já vám dolů zase nalinkuju odkazy, ať se na to můžete podívat. A mám pocit, že jsem vám neřekla teda hodnocení ještě první stříbrné knihy snů. Ta dostala 4 hvězdičky poprvé a na podruhý jsem teda hodně váhala, jestli nemám dát těch 5 hvězdiček, ale nakonec jsem usoudila, že vzhledem k tomu, že ono to v té knize zase až tolik moc jako není, takže ty 4 hvězdičky jsou akorát. A navíc těch 5 si šetřím, protože ještě nás čekají 2 díly, že? Takže to jsou teda všechny knihy, které jsem nějak přečetla za ten konec března a za první týden v dubnu. Aktuálně teda mám rozečtený Nevítání od Sofie Jordan a Dcery ohně od Barbary Erskine, takže o těch vám určitě něco povím příště. A jinak samozřejmě nezapomeňte na to, že se na mém blogu koná soutěž při příležitosti prvních narozenin mého blogu a v té soutěži můžete vyhrát přivolávání od Kelly Armstrong a nebo tetování, první díl tetování krví, tedy nalezence od Dame Corniche. Takže já vám zase opět dolů nalinkuju odkaz na tu soutěž, stačí vyplnit dotazník, který není nějak složitý ani zlotřilý, nejsou v něm žádné chytáky a můžete si zasoutěžit, třeba vyhrajete. To je ode mě všechno, já doufám, že nejsem moc roztěkaná, ale mě dneska není vůbec jako dobře a mám před sebou strašně dlouhý den, takže i poměrně pospíchám a myslím si, že na tom videu je to znát, takže se omlouvám. Mějte se krásně, čtěte, užijte si víkend, venku je nádherně a zase se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!